I just doubt you about those binges. Well, that's a rule. Next girl, little girls, if you want no words, you will change it. Hey, you will do it in you. Those are supposed to be. That is a maybe she. Yeah, to je... What's it say? To je Alfie. Že... Vyruchý, ale... Já... Tohle... Umím to se zjít, ale... Až vidíte, že tam mám celý šprovky... Můj... Musím se rušit kudy, jak... Za kamerou už všechno... Ty fialy... Když jsem se tak musel stáhnout... Až na to... OK... Tohle fungujou... Zabili se dojí... Fungujou dobře... Žuším, pojď, když je člověk, každý youtuber, co dělá na binge drive, a už vidět, ale dělá na binge drive videa, vodníčky, tak to skvělý, jo, to binge drive. Jo, no, to já jo, také dopadne to, jo, kdyby se to vyšel, tak to má to, to vyšší, jak svině, jo. Víc aspoň u těch aut, ty jízdy, aspoň tady chvětů. Pár 10, až když jsem tak udělá krátký, takový pár na 2 minuty. Aspoň to už já... To je, když to bude krátký. A jo, vidíte se, že tak je. O, hlavě se mi taky uvěří, že mám těch šprovky, viď? Víte. Lala? Tomorrow is so.